Tohle je fotografie slunce. No, nemá úplně nejvyšší rozlišení, ale musíme vzít v úvahu, že byla vyfocena v roce 1998 a v podzemí. V dnešním videu si povíme, jak tenhle snímek vytvořili, zjistíme, co jsou to neutrina a rozbijeme atom. Zkontrolujte, že máte přihlášený odběr a jdeme na to. Z mého videa o kvantové fyzice jistě víte, jak vypadá atom. Pojďme si jeho stavbu trochu připomenout. V první polovině 20. století fyzika udělala velký pokrok. Mezi to patří i několikrát přepracovaný model atomu. Většina lidí si atom představuje jako jádro s protony a neutrony, kolem kterého obíhají elektrony, jako kuličky. Bohužel, tak jednoduché to není. Po pár letech vznikl vyšperkovaný kvantově mechanický model. Ten se považuje za nejsprávnější až dodnes. V tomto modelu elektrony nemají své dráhy, ale orbitaly, což jsou oblasti, ve kterých se z 95% pravděpodobností elektron nachází. Mimochodem, právě orbitaly můžete najít na mém novém merči. Naběhy na vědeckyfirmy.eu nebo do popisku a pořiď si stylový merch ještě dnes. Při nakupu na 700 navíc doprava zdarma a to se vyplatí. No nic, jdeme zpátky k elektronům. Již staří Řekové si mysleli, že se vše skládá z malých nedělitelných kousků, které nazvali atomy. Řecky atomos je nedělitelný. No, ono to tak ale není úplně pravda. Dnes již zmíněné protony a neutrony dál můžeme dělit. A rozdělit je můžeme na takzvané elementární částice. Standardní model nabízí takovouhle krásnou tabulku. V ní můžeme všechny elementární částice rozdělit na částice hmoty a částice síly či interakce. Částice hmoty, jinak zvané fermiony, dělíme na kvarky a leptony. Částice interakce nazýváme bozony. Částice hmoty mají tři generace a jak leptony, tak kvarky jsou v generaci vždy v páru. Elektron je elementární částicí a patří mezi leptony první generace. Ale protony a neutrony se skládají z takzvaných kvarků. Protože proton je elektricky pozitivní, musí mít náboj plus jedna a skládá se z dvou kvarků up, každý má náboj 2/3 a jednoho kvarku down, ten má záporný náboj minus 1/3. Když náboje odečteme, získáme plus jedna. Neutron je elektricky neutrální, náboj 0. Skládá se tedy z jednoho kvarku up, který má náboj 2/3 a dvou kvarků down, které mají záporný náboj minus 1/3. Up i down kvarky jsou vázány silnou jadernou silou, kterou zprostředkovává bozon zvaný gluon. V tabulce můžeme vidět, že oba kvarky up i down jsou společně v páru první generace, stejně jako elektron. Částice první generace tvoří naprostou většinu veškeré hmoty ve vesmíru. Pojďme se teď kouknout na ta neutrina. Stejně jako jsou kvarky up a down v páru, i elektron má svůj vlastní pár. Jeho partnerem je elektronové neutrino. Neutrina vznikají při jaderných reakcích s beta rozpadem a známe jich tři druhy pro každou generaci. Pro elektron je to elektronové neutrino, pro myon je to myonové neutrino a pro tauon je to tauonové neutrino. Pamatujete si ještě na úvodní fotku slunce skrze Zemi? Právě ta byla pořízena detektorem neutrin. Byla pořízena v japonském dole za absolutní absence slunečního světla a pro její složení bylo potřeba sbírat data 500 dní. Neutrinový detektor Super Kamiokande se nachází v Japonsku kilometr pod zemským povrchem. Neutrina zachytává nerezová valcová nádrž vysoká 40 metrů s průměrem taky 40 metrů. V této nádrži se nachází ultračistá voda, zkrátka co nejčistší H2O, bez přidaných minerálů, plynů, látek, částeček a dalších nečistot. A znovu, popisovat celý superka detektor si tady nebudem, ale takhle to zhruba funguje. V tabulce standardního modelu nám zbývají fermiony druhé a třetí generace. Jak jsem již nastínil, ty se ve vesmíru téměř nevyskytují a platí, že druhá generace obsahuje částice těžší než první a ta třetí generace těžší než ty ve druhé. Pojďme ale ještě prozkoumat ty bozony. Tak gluony bychom měli, fotony jsou jak jistě víte částice, které nesou světlo, tedy elektromagnetickou sílu. No a bozony V a Z zprostředkovávají slabou jadernou sílu. Poslední bozon je takzvaný Higgsův bozon. Ten je na rozdíl od ostatních bozonů skalární a ačkoliv byl objeven teprve nedávno, je důležitou složkou v našem mikrosvětě. Jeho objev sahá až do roku 1964, kdy byl předpovězen britským teoretickým fyzikem Peterem Higgsem a dalšími jeho kolegy. Na svůj objev ale čekal téměř dalších 50 let. Až v roce 2012 byl v CERNu oznámen objev nového bozonu, který měl shodné vlastnosti s tím předpovězeným. Conclude by saying that we have observed a new boson with a mass of 125.3 plus or minus 0.6 GeV at 4.9 standard deviations.
as a layman I would now say I think we have it. A 14. března 2013 byl stejnou institucí objev potvrzen. O tom, jak významný objev Peter Higgs učinil, svědčí i Nobelova cena za fyziku, kterou získal v ten stejný rok. No a ačkoliv je Higgsův bozon tak zajímavé a obsáhlé téma, že by pokrylo celou dvouhodinovou přednášku, se základními znalostmi nám stačí vidět tohle. A třeba se v nějakém dalším videu na Higgse můžeme podívat víc dopodrobna. Takže hmotu i interakce pokryté máme, zbývá nám tu ale ještě jedna velká záhada, bez které by ale vesmír nemohl fungovat. A to je antihmota. Jedno z vědeckých zaklínadel, podobné jako třeba cokoliv, co má v názvu přídavné jméno kvantový. Ve výsledku to ale zas tak těžké není. Už jsme si představili naši tabulku základního modelu. A každá částice z našeho modelu má i svoji antičástici. Kvarky mají svoje antikvarky, zvané anti-up, anti-down a tak dále. Elektron má antičástici pozitron. A každé neutrino má antičástici antineutrino. A v této tabulce se nám V bozon rozdělí na V plus a V minus bozon. Antičástice mají naprosto opačné náboje oproti částicím normálním. A to ať už se jedná o elektrický náboj, vůni nebo barvu. No asi si říkáte, jak může mít částice vůni nebo barvu. Ale to už je zase na nějaké další video. Zatím se spokojíme s tím. Tak teď už známe všechny elementární částice i antičástice. Víme, co jsou to fermiony, bozony, kvarky i leptony. A představili jsme si i ta neutrina. A to bude z dnešního videa už opravdu vše. Já doufám, že jste se něco nového naučili a že vám to přišlo třeba i aspoň trošku zajímavé. Uvidíme se příště, zatím čau.